Čus, já jsem zpátky s novým videem a je to vlastně teďka už měsíc od toho, co jsme tady v bikeparku Kálnica dokončili tady ty nový malý trailsový skoky. No a od té doby vám vlastně dlužím ještě video toho, jak to tady vlastně jezdí, jak to tady vypadá, takže jsem tady teďka zpátky, je tady se mnou taky Teo Kováč, je tady Ondra Šles, takže dneska tady bude moje aspoň první session na tyhle těch skokách, takže hodně se na to těším, vypadá to parádně, takže jdeme na to a Teo už jezdí. Ui! Oh man, Jakob Wenzel! No a pokud nevíte, o čem mluvím, tak podívejte se určitě na video ze stavby těchto skoků. No a pro mě si myslím, že teďka po zranění je tahle stav velikost těch skoků úplně ideální, takže hodně se na to těším a jsem zvědavý na to, jak to jezdí, jak se nám to tady vlastně povedlo. Pojďme jezdit. To mega, ty vole. Běží to prostě jako po másle, prostě to vytvrdlí ty vado za ten měsíc, je to úplně špica, ty kráso, voněvá hlína, úplně ňam ňam ňam, tak jdem. Jedeš? Dals? Tak jdem na to, zkusím nejdřív tu pravou. Dobře. Zvoule. Uah, tady ten je prudkej. Ja. Yes. Pojedu za tebou na tuhle tu. Jasný. Jedu za tebou. Ja. Ta lajna jede naprosto parádně, myslím si, že je to přesně to, co jsme od toho chtěli. Ty skoky nejsou úplně velký, ale jsou super zábavný, jsou docela technický, takže myslím, že tady se dílo fakt povedlo, takže jdeme jezdit dál. Tak jednu za Ondrou teďka dáme. Yeah! Protože ty skoky jsou tady hnedka vedle toho pump tracku. Nabízí se tady taková alternativní začátek té liney a to transfer vlastně z té klopenky toho pump tracku do té první klopenky té liney, takže to bychom mohli teďka zkusit. Jedeš? Nebo jedu já? Okay. Co k tomu dodat, no? Už jede. Nice. Dobrý. Jo. Dobře. Hodně na Švýcara. Milimetrová přesnost. Jede. Jo. Jedem. Jed. Nice. Dobré.
Tak toliko asi tady rychlá session na těch nových trailsíkách. Jak jsem říkal, myslím, že to dopadlo parádně, že se to tady povedlo a pokud jezdíte na dirťáku, tak určitě doporučuji zajet sem do Kálnice a vyzkoušet to. Kluci teďka ještě rozjeli ten airbag na konci slopestyleový trati. Já jsem sice neměl úplně v plánu to jezdit, ale přidám se k ním na chvilku a zkusíme pojezdit ty velké skoky. Bude to vlastně pro mě první ježdění na takových větších skokách, takže nebudu to nějak hrotit, ale pojďme se na to podívat a trošku to pojezdit. Jo? Yes. Ok, jdu za tebou. Ty kráso. Ty vole. Trošku jiný hang time než na těch mini trailsech. Tak tohle je samozřejmě trošku plnotučnější taková zábava. Samozřejmě ta rychlost tady na tom je úplně jiná a tím, že jsem prostě byl zatím jezdit jenom párkrát, tak na to nejsem teďka v tuhle chvíli úplně zvyklý. Ale vlastně mám z toho radost, že můžu už teďka takhle v pohodě aspoň skákat takovýhle větší skoky, takže dám pár aspoň nějakých triků, něco základního takového a abych si na to malinko zase zvyknul. Yeah. Jo! No a když už jsme tady, tak bychom mohli zkusit jednou projet i celou tu slopestylovou trať, pojedu za Ondrou, že já už si ty rychlosti moc nepamatuju a Ondra to má tady teďka najetý, kromě jiného tady byl pátý na tom velkým slopestylu na Bikefestu, takže určitě doufám, že mu můžu věřit z rychlostí. Uvidíme, já už si to moc nepamatuju. Plánuješ dělat nějaký triky nebo? Asi nějaký čílek. Jo? Jakože nějaký něco možná, jo. Ok, tak já si myslím, že pro tento krát pojedu jen tak rovňáky nějaký. Jo, jasně, ale jenom kdyby náhodou, tak. Když budu vejš, tak to bys mě třeba podskočil. Tak to uvidíme, jestli dopadne, no. Dobrý, jdem. Dobrý, jedu. Yes! Thank you.
Já myslím, že je pomalu na čase to pro dnešek ukončit. Pomalu se nám začíná stmívat, takže dneska si myslím, že super den. Mám velkou radost těch mini trailsů, protože samozřejmě jsem přidal i pomocnou ruku při té stavbě, takže mám velkou radost z toho, že to takhle suprově funguje a samozřejmě mám i radost z toho, že už jsem si to konečně mohl zajezdit a že jsme si tam dali takovouhle malou session, myslím, že to bylo perfektní. No a vlastně to ježdění tady na tom airbagu, jak jsem říkal, to byl takový nečekaný bonus, vůbec jsem s tím nepočítal, ale nakonec jsem dal i pár takových nějakých základních triků, nějaký backflipy, nějaký 360, dokonce jsem dal pár frontflipů na závěr. Takže tohle to bylo docela dobrý, musím samozřejmě trošku postupně se do toho dostat. Nemůžu do toho vlítnout úplně rychle, ale myslím, že pro dnešek to bylo úplně parádní a že to takhle docela stačilo. Tak jo, hele, já myslím, že to bude teda už úplně všechno pro teďka. Já se budu těšit příště zase na viděnou a mějte se pěkně. Čus!